Takže vás to nějak, říkáte, netlačí jako bota, že to stojí? No tak netlačí, no, stojí. Tak to víte, peníze vám utíkají, že jo? No. Jako... Ale zase za každou cenu, jako, abych tady diskutoval, abych se s někým hádal o 1000 korun, jo? Tak to já zase jako z tohohle... Tohle nejste živ. Ne, přesně tak, mě to nevytrhne. No. Záleží, jaká ta protistrana druhá, jak se prostě postojí, jak to zachová. Pokud vidíte, že ten člověk je férový a vysloveně chce podnikat nebo má zájem něco dělat. Můžu ještě jít tam dozadu, jo? Jo, tam se rozsvítěte. To je sklad, příliš.